Tak čau, já jsem Milan, no, tady ten Ferry. A teďkom vlastně ten festival, co tady děláme toho 36. Tak jsem vám chtěl ukázat tyhle prostory. Je to tady opravdu... Je to tady opravdu hezký, tak se podívejte, můžete se tady podívat, jak to vypadá. Nádherný pódium, stage, nádherný zvuk. Vejde se sem 1600 lidí, jo? Takže nemusíte se bát, že o nějaký risky přijdete a on do mě opravdu strká, protože on to má rád. A teď takhle, jestli se můžete rozhlídnout, jak to tady vypadá. A teď jsem tady zase já, sám. 36. ve Strakonicích, začíná to ve 12 hodin. Bude tady 10 hodin zábavy, takže až do 10 hodin do večera. Určitě tady uvidíte kapely, jako je třeba Gypsy Anča, klasický zábavový, čardášový, moderní věci, Funky Brothers, budou tady hvězdy, jako je třeba Martina Balogová, já, i ty, tady, no. Já třeba, pak tady budou kluci z Písku, obě dvě kapely, Samroma, Romano Hilo, budou tady kluci z Budějovic, Kladivo Band, můj kolega Bertík tady bude, potom i naše seskupení Black Boys s mojima klukama. Taneční soubory tady budou, jako jsme ještě zapomněli. David Kraus tady bude. A to je ta největší hvězda. David Kraus tady bude a pozor, David jede s romskou formací, takže nebude zpívat své písničky, ale bude zpívat všechno romský. V romštině. A romský písničky. Já jsem byl na zkoušce s nima a řeknu vám, že teda dává to tak, že když zavřete oči, tak se říká, to je nějaký degeš. To je nějaký degeš. Je to výborný a ta doprovodná kapela Gypsy Brothers. No hraješ taky vlastně, si jinou to kazí, ale ty jsou výborní ty kluci, takže opravdu přijďte se podívat, už je to nářez a zahrou i takový ty klasický romský písničky starý, ale v novém kabátě, funky, pecka, moc se mi to líbilo. A vlastně ještě pražská kapela Bengaza, tu vám asi docela nemusíme. No tam oni hrajou chvilku, no něco u mě. No asi 15 let. Mm. Takže se na vás těšíme všichni 36. tady začíná to ve 12 hodin. A ještě jedna věc, pozor, na to jsme zapomněli. Ty nevíš teď, co chci říct. No tady budu... Jo, a kdo to moderuje? Přesně tak. Takže bude to asi jeho premiéra na takový velký akci. Je to showman, všichni ho určitě znáte. Člověk, který má pořád dobrou náladu. Já bych řekl, že už je to dneska romská facebooková celebrita. Ano, to a ten člověk je. To je Pík Čonka. Ano, Josef Čonka to tady bude. Takže tenhle pán vás tady určitě bude bavit takovým způsobem, že na to v životě nezapomenete. My se na něj moc těšíme. A říkám, že to asi fakt jeho premiéra na takový velký akci, ale on to dá levo zadní. Jo, a takže ještě tady je slovenská zpěvačka, si dá trošku ta upoutávka vyzdělat, takže tady bude s cymbálovou kapelou, nebude tady s cymbálovou kapelou, bude tady jakoby s funky kapelou, ale bude zpívat i tradiční písničky, jenom s harmonikou, takže jako je to slovenská začínající hvězda, tak uvidíme. Takže určitě přijďte se podívat, zábava bude... Si myslím kvalitní, kapely jsou dobrý. Výborný zvuk, má to pod sebou Veteran Production Agency, takže to je vlastně ty. To je nejlepší, co je v téhle republice. Tak jo, takže děkujeme a těšíme se na vás. 36. Strakonice, 12 hodin až do 10. Krásný areál, nebude se nikde na louce, na zemi. Už se pro vás připravují stejky, klobásky, pivečko, limonády. Všechno levně. Všechno levně. Jak to za komára? No to ne, ale bude to podobný. Takže 36. Strakonice, my se na vás těšíme. Ahoj. Čau.